A čauky mňauky! Vítejte u dnešního videa. A toto video teda bude informační video, jak mě čeká, ne, že? V tomto videu teda se vám chceme omluvit za to, že prostě nevycházely teď videa, ale prostě jsme měli hodně testů a ještě jsme teď byli na lyžáku, takže to prostě nemohlo vycházet. A ještě se vám chceme omluvit za to, že jsme prostě vymazali všechny videa, ale my jsme jakože chtěli s YouTubem už skončit, ale prostě potom mě řekla kamarádka, že jakože nemáme skončit, že to můžeme i vylepšit ještě ty videa. Tak jsme se rozhodli, že vylepšíme teda tu kvalitu těch videí. No, vylepšíme ju jakože ne o moc, ale i ta troška prostě, no, to jde. A i ta troška prostě, no. A taky bychom vám chtěli jakože říct, že aby jsme nestráceli jakože hodně těch odběratelů, co tam máme, a těch lajků, který už nemáme, jelikož jsme vymazali všechny videa, no to nevadí, ale prostě nechtěli jsme vás jakože tím odradit, tak doufám, že nás nepřestanete sledovat. Ještě jsem to řekla dobře? Nepřestanete sledovat? Asi tak nějak. No, a jakože my bychom chtěli natočit video, takový ten tag, to nebo to, a prostě chtěli bychom, abyste nám prostě do komentářů napsali nějaké ty otázky a takový. Takže no, tohle bylo z dnešního videa všechno. Lajkujte, odebírejte, sdílejte a čau!